kde se učila na práce rozličky, tak tady krok cukro. Já tady nebudu vysvětlovat, že každý krok cukro není vždycky práce, mám ten začátek a v podstatě ten příměr stačí. Takže mě vás to na začátku jít, abyste udělali krok cukro dopředu, dva kroky, jenom předvedete parkétu a to samý dozadu. Takže to zkusíme 3, 4 a raz, a dva, a tři, a čtyři, dva, dva, a tři, a čtyři, ještě jednou, raz, a dva, tři, a čtyři, dva, dva, tři, a čtyři, výmá, takže to třeba taky padneme. A teď jenom něco, které pár, jestli můžete kvůli, jsou to dvě dámy, to je pár, to je dáma tedy, protože ty kvůli dámy, tak ještě máme jednu specialitu, dáme někdo pomilně, můžou pak potřebu uplatit, tak mají sajcne, to je krok, který je finský tanční klub, může zastoupené jenom jediný krok, který nikdy jinde nenajdete, a to je v podstatě jsou to takzvané jedno sajcne, nebo i sedmičky. A chce se na těch dámách, aby udělali to, co máme před markéta, 3, 4, raz a dva, a 3, a 4.